Ve Veselí nad Moravou vyrůstá další generace házenkářek, které by jednou mohly nahlédnout do nejvyšší ženské soutěže. Prověrkou před jarními odvetami byl pro talentované dorostenky ze Slovácka dvoudenní domácí turnaj. V městské sportovní hale se ho zúčastnilo 6 týmů. Úspěšný veselský trenér Miroslav Slovák má v současném družstvu hned 5 hráček, které figurují v mládežnických reprezentačních výběrech. Za národní tým dorostenek nastupuje třeba Natálie Nekardová. My jsme jeli na výběr do Brna a pak jakože trvalo hodně dlouho ty výsledky, ale přišli takže a byla jsem brána, takže dobré. 13-letá Natálie se házené věnuje 4 roky. K oblíbenému, ale tvrdému sportu ji přivedla kamarádka a současná spoluhráčka Daniela Tinková. Kromě Nekardové jsou v dalších reprezentačních výběrech také Kateřina a Alžběta Klimešovi, Tereza Žáková a Barbora Grabcová. Tento ročník je opravdu velice šikovný, protože v roce 2015 získali titul vícemistra, skončili jsme druzí vlastně v soutěži České republiky, dokonce reprezentovali i Jihomoravský kraj na 7. olympiádě dětí a mládeže, 7 hráček bylo vybráno do tohoto týmu a vybojovali tam bronz. Mladé veselanky potvrdili dobrou výkonnost nejen v podzimní části sezony, kdy ve východní skupině první ligy okupují 3. příčku, ale především na nedávném turnaji ve švédském Lundu, kde v kategorii B získali v konkurenci švédských, norských a německých týmů zlaté medaile. Mladším dorostenkám Veselí nad Moravou se dařilo i na tomto domácím turnaji. Před vlastním publikem neztratili jediný bod a po zásluze triumfovali. Druhá na Slovácku skončila slovenská Bitča, jen o skóre před 3. Zlínem. 4. byla Olomouc, 5. Hodonín, poslední příčka zbyla na brněnské Bohunice.